Co se týče Michala Sadílka, tak je mi to hrozně líto, že s náma není. A prostě se to stalo, jakoby, nevím, ale zakazovat hráčům prostě věci, které jsou dovolené dětem od 10 let, tak mi nepřijde úplně zase taková tragédie, to se stalo, prostě se mohlo stát kdekoliv. Je to prostě smůla, stalo se, ale že bychom hráči poslali domů za to, že šli na volnočasovou aktivitu ve svém volném čase, kde prostě se můžou pouštět i malé děti, tak takhle jsme neuvažovali vůbec. Ale samozřejmě teď už si budeme dávat bacha i na tyhle ty věci a ta komunikace byla naše chyba. Jsme ve chvíli, kdy jsme prostě měli náročný den, tak jsme večer řešili, jestli prostě se zpátky může vrátit, nemůže. Rozhodovalo se, jestli by to stihnul, kdyby prostě to zranění aspoň na druhý zápas a tak. Takže jsme čekali, že do poslední chvíli, jsme to blbě prostě, sorry. Ještě maličko z tomu hráči přinesli na focení jeho dres. Já si pamatuju situaci, kdy Pavel Hepal jel na mistrovství Evropy 96 jako zraněný hráč. Není tam nějaký takovýhle nápad, že by Michal vyrazil společně s týmem? Michal určitě dorazí a ten dres sám a pojede celou dobu a samozřejmě kluci na něj budou vzpomínat a budou rád i pro něj. Věděli jste, že hráči chodí jezdit na tři kolky už předtím, než se to stalo Sáďovi? Tak to, jestli někdo tvrdí, že chodili předtím, tak já o tom vůbec nevím a nikdo o tom nás neinformoval a ty hráči, jestli někdo viděl, tak to mě říct, ale ne, ještě znova říkám, hráči měli ve svým volném čase, jeli na lanovku, kde mohli jet, kde se zeptali, jestli můžou jet, ano, mohli jet. To, že dolů nejeli na kole nebo na paraglidingu nebo na něčem, což jako bylo ostrý, tady byli děti v opravdu 10 letý, to bylo prostě nešťastná událost, jako je to blbě, ale je to ponaučení pro nás pro příště, že si musíme nedávat bacha i tady na to, že prostě musíme hlídat i tyhle, když to řeknu, ne adrenalinové sporty, ale i tyhle ty, jako, je to prostě stalo, teď už to nemůžeme vzít zpátky, ale jako říkat, že to je porušení vnitřních pravidel, nebylo, ty hráči měli volno, šli ve svým volným čase a prostě stala se takováhle nešťastná událost.